Takže dneska si budeme povídat o kytaře, která se jmenuje SGRC1. Je to teda kytara, která je vyrobená pro začínající kytaristy v cenové hladině kolem 5000 a je to něco podobného, jak má Fender Squire, tak tady to je SGR by Schecter. Tělo kytary je vyrobeno z lípy, krk je javorový, hmatník palisandr. Za zmínku tady stojí určitě, protože to se osvědčilo u většiny Schecterů, struny skrz, což je příjemná věc při té základní cenové kategorii pro ty začínající kytaristy. Co se týče elektriky, snímačů, tak tady máme snímače, které jsou označený taky SGR, třípolohový přepínač, potom vlastně dva potenciometry volume a tónová clona. Takže na kobylkový snímač zkreslený zvuk. Takže oba snímače dohromady. Krkový snímač. Thank you.